Nazdar chlapi, jak jdou kšefty. Nazdar ty tlustej bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova Bridge. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovejma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife, máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. Myslím, že jsme na místě. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílej. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Děkuju vám. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prej synáček někoho z radnice. Kdo přišel pro trochu ole... Tome, ty parchanti vytahujou bouchačky! Vykašli se na baseball! Pasíme ty svině, tady jde o krk!
O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurvenče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Běž a doraž ho! Co pak, je ti ho líto? Takových parkantů ti líto být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta.
Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přijít pod ochranná křídla pana Morella. Zdá se, že Morello zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morellovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Seš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Užít zlato. Dobrý den. Kde bych našel pana ředitele, prosím? Je tamhle v těch dveřích v hotelové restauraci na obědě, pane. Ten muž v bílém obleku. Díky. Co? Michel? Co děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda! Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš.